Takže vážení přátelé, vítejte v podzemí Slovenského domu a vítáme pana ředitele. Díky jehož lásce a schovivosti tady se může vůbec sejít. Dámy a páni, já vás teda vítám, aj Honzu Šoltu vítám, keďže privítal on mňa tuto na pôde v priestoroch Slovenského domu v Prahe. Je nám mimoriadnou cťou, že predstavujeme taký diskusný priestor pre naozaj neurologické témy, zďaleka nie len československých vzťahov, čo sme si z počiatku mysleli, ale dnes aj vôbec všetky spoločenské témy, ktoré hýbu našimi obavami, nádejami a podobne. Dnes je to, mám pocit, viac o obavách než o nádejach. Práve preto sem prišlo toľko ľudí, že je to téma, ktorá skutočne každého zaujíma a tiež preto, že sú tu takí odborníci, akí sú. A ja nebudem dlhšie zdržiavať, lebo oni budú hovoriť oveľa múdrejšie, než ja odovzdám slovo Honzovi Šoltovi. Ďakujem veľmi pekne za spoluprácu tak na dáci železnej opony, pretože to je naozaj významná inštitúcia. Václav, ukáž sa ešte lidu, ať áno, je to môj kolega fyzik, je to doktor Václav Vítovec, je nám veľkou cťou a štátnym sviatkom šéf železnej opony. Ďakujem pekne, Honza Šolta. Tak vážení, jsem rád, že jste přišli v hojném počtu a tady bych chtěl představit naše hosty a pak vám ještě řeknu těsně předtím, než jim předám slovo, náš další program. Tak když to vemu zleva, tak máme tady pana plukovníka Balabána, vojenského analytika. Pardon. Už je v závoze, pardon. Já jsem vysloužilý svobodník absolvent, takže mě ctí uvítat tady dva generály. Pana generála Pelce, pana generála Šandora a Honzu Schneidera, bezpečnostního analytika, bývalého ředitele kanceláře vlády pro zpravodajskou činnost. Takže než jim dám slovo, to dělám velice rád, tak vám chci říct, že máme další program připravený pro vás a to v pondělí 4. března tady bude profesor Oskar Krejčí s docentem Radinem Valenčíkem. Nová fáze globalizace, ekonomika, politika, válka. A ve středu 13. března sem přijde, doufám, pan prezident Václav Klaus s Jirkou Weiglem a budou se zamýšlet nad výročím 85 let od německé okupace a vzniku protektorátu. A pak máme další ještě, to je, jo, dobré, 20. března, ne, dubna, ne března, března, paní velvyslankyně Filipy, kterou tady taky vítám, a její kolegové, Mirek Pelica, Petr Pelikán, budou mluvit o Blízkém východě, a 4. dubna máme Petra Hampla a Dušana Třísku, taky zajímavý duel bude. Takže tím vám děkuji za pozornost a pokud vy jste spokojení, tak jsme dali čbánek, aby jsme měli aspoň na pohoštění našich lektorů. Je to tam vedle baru. Takže pánové, je to vaše, prosím. Dobrý večer. Já se tady pokusím s kamarády dát takový case study, nebo příklad toho, co může vyprodukovat zpravodajská komunita, co se týče hrozeb a rizik z nich plynoucích. A to z pohledu trošku neobvyklého, který se nefrekventuje, protože... My nebudeme vidět, se tam musí do prostředka. Jdi na pódium. No počkám, až se vypovídáte. Tak ideologický dozor musí zůstat na místě. Ten můj úhel pohledu plánovaný, nevím, jak to dopadne, je podívat se na to z prostoru vztahu zpravodajské komunity a vlády. Zpravodajci, a či to jsou ti dobří z nich, se mohou opravdu postavit na hlavu a dělat vše možné, ale mají svůj protějšek a to je vláda. A teďka vás poprosím, napněte svoji fantazii a představte si,
že do Strakovky nastoupí úplně blbá vláda. A to je jednoduchá představa. No, jsem si myslel. A teďka ta zpravodajská komunita, protože ze zákona je zodpovědná vládě a vláda je ze zákona, z kompetenčního zákona obdařena mnohými pravomocemi, má dělat něco pro zvýšení bezpečnosti, obrany schopnosti a tak dále této republiky. Ta vzájemná komunikace je z mého pohledu právě ten neuralgický bod, kdy se zpravodajci... To je hrozný s tím šoutou. Kdy se zpravodajci skutečně můžou utrápit, ale jak se říká, klasická zpravodajská poučka je, že informace má takovou hodnotu, jaký pochopí příjemce. Takže zpravodajská komunita vyprodukuje seznam jakýchsi hrozeb, řekne, jak jsou podle ní riskantní, jaké jsou podle ní možné dopady. Ale co s tím pak udělá vláda, to už je skutečně mezi nebem a zemí a je to bohužel mimo kompetence zpravodajské komunity. Takže já bych tady poprosil kolegy o to, abychom vlastně předvedli, jak ta zpravodajská komunita pracuje tím způsobem, že bychom nejprve se pokusili definovat nějaké hrozby, které z jejich pohledu této zemi hrozí. A to jak z vnějšku, tak z vnitřku, protože jsme tady jako zástupci jak rozvědných, tak kontrarozvědných služeb. A potom bychom se pobavili o tom, jaká jsou rizika pravděpodobnosti, že ty hrozby nastanou a jaké by to mělo dopady a co s tím. Tohle bych neviděl na dlouhou dobu, viděl bych to jako velice krátký briefing s tím, že by pak byl prostor pro jednotlivé osobité komentáře, jak vidějí vlastně ze své zkušenosti spolupráci zpravodajské komunity a vlády. Takže, Andore, jestli můžu poprosit o nějaký výčet hrozeb, k těm rizikům bychom se dostali potom. Ale já vám tady už předvádím to, jak je to těžké se domluvit i v té zpravodajské komunitě. Dámy a pánové, promiň Honzo, já tenhle ten tvůj záměr nebudu sledovat z prostého důvodu. Není čas na intelektuální cvičení v situaci, kdy všichni jsme 20 let pryč z těch organizací a těžko tušíme, co se v nich úplně skutečně odehrává, to za prvé. A za druhé, kdy postoj politiky je dneska naprosto rozhodující pro to, jak se ten stát dívá na ty problémy, můžeme to nazvat hrozby, protože mám dneska pocit, že politici vůbec ty služby nepotřebujou. Oni mají jasno od samého začátku a tudíž si skutečně neumím představit tu situaci, když máte jiný názor, který umíte opřít o nějaká fakta a máte tu někoho, kdo ho slyšet vůbec nechce. A to musí být útrpné. My jsme s Petrem sloužili v těch 90. letech a ta situace byla úplně jiná, kdy si nedělám iluze o tom, jak politici uměli reagovat na to, co jsme jim říkali, ale to už nebyla naše starost. Ale nebyli k tomu zásadně odmítaví a už nepřicházeli k tomu problému z pozice já to vím, že to je takhle a co vlastně mě budete říkat. Já nevím, kdo se tří z šéfů služeb je jak odvážný, ani bych si to nedovolil, jak si tvrdit, protože nejsem u těch debat, které tam jsou a neumím si představit, že by u nás byla až taková schýza, že politici vědí, že to tak není, ale že to tak přesvědčivě říkají, kdyby si k tomu neoblíkli izraelskou vlajku, nevzali si tričko s nějakým letadlem, nebo věděli, ještě než dočoudí zbytky sestřelené rakety, odkud ta raketa byla a podobně. Musí se v tom velmi těžce pracovat. Tak to je jeden poznatek, který mám. A druhý, který chci říct, je
a to není nic nového, je akorát fakt, že už dneska to na tom seznamu, nebo kde to bylo, nevychází, kdy byl vždycky denní briefing britského ministerstva obrany, rozumějí Defense Intelligence Staff, a kdo se podívá do ukrajinských novin, tak v zásadě viděl, že to byly popsané články z ukrajinských novin. To je teda další jaksi fakt, který v té práci té služby jakékoliv je naprosto šílený, když prostě se spolehnou na to a vezmou to, co přednáší ti, jejich zájmem je samozřejmě to říkat tak, jak by chtěli, aby to bylo, ne tak, jak to je. Musím říct, že za této situace si tu můžeme povídat tak, jak by to mělo být, akorát se obávám, že nám to k ničemu není. Petře. Já si dovolím vsuvku, já si myslím, že toto by mohla být dobrá učební lekce pro ty, kteří přijdou potom, aby navázali na ty nejlepší chvíle zpravodajské komunity, co se těch posledních 30 let týče, a myslím, že tam byly světlý chvilky, že by bylo na co navázat. Dobrý den, také zdravím, vážení přátelé. Já naopak budu ze začátku ještě víc nudný než normálně a budu možná mluvit trochu díl a potom za to budu zase ne veselější, ale nebo zábavnější, ale budu za to stručnější. Ještě k tomu, já jsem už roku 2003, já si to pamatuju, protože mě bylo akorát 50, v New Yorku vykládal na půdě OSN, jsem měl nějakou zpravodajskou přednášku podobného charakteru a říkal jsem tam, že zpravodajské služby západního světa již se změnily a že jenom předkládají svým politikům alibi pro předem jejich těch politiků připravená rozhodnutí. A přišel za mnou potom pan Mellon z New Yorkské univerzity a říkal, vy si tohle to opravdu myslíte? Já jsem říkal, já si to opravdu myslím. A on říkal, já si to nemyslím. Tak takhle to vypadá. Já bych začal tím, že já mám takovou přednášku, kterou vás nebudu nudit, která trvá poměrně dlouho, kde mám nějaký PowerPoint, ale chtěl jsem zdůraznit několik myšlenek. Říkám to z toho důvodu, že mám pocit, že pro tuto debatu je si uvědomit, jak by to mělo vypadat a posoudit možná každý v duchu nebo podle každého z nás, kdo má jaké znalosti, přesně jak to říkal Andy, já už a z důvodu tedy duševní hygieny prostě tu situaci ve zpravodajských službách ani u nás, ani na západě příliš nesleduju. Ale chtěl jsem říct, vztah politici a služba. Je si třeba uvědomit, že existuje něco jako zpravodajská komunita, to se hodně používá, a je si třeba uvědomit, že tím pádem je zřejmé, že ty služby jsou součástí jakéhosi celku. Je to státní správa, ta státní správa, část té podmnožina té státní správy vlastně je jakýsi informační systém. Nemyslím tím nějaký informační systém, jak se používá v výpočetní technice, ale prostě všechny ty znalosti, které ten stát má, nějaká policie, hlášení diplomatické služby, akademická obec, novináři, já nevím, co všechno. A pod tím jsou teprve ty zpravodajské služby. A ta zpravodajská komunita, uvědomme si to, je teda vlastně tvořena nejen těmi službami, ale těmi relevantními politiky, kteří ze zákona mají nějaký vztah definovaný k těm zpravodajským službám. Ta vláda jako exekutivní složka je vlastně zřizovatelem, ale současně klientem, zákazníkem těch služeb. Když má ta vláda jakýsi pojem o tom, jaké by mohly být ty hrozby, jaké jevy nastávají takové, které by měly dělat problémy, tak má posuzovat, jestli
se těmi jevy nemají zabývat organizace primárně k tomu určené. Policie, diplomati, armáda a podobně. Protože zpravodajské služby se používají k získávání tajných informací. Ještě bych chtěl poznamenat, že v tom, jak o tom tady mluvím a patrně, jak o tom budeme mluvit my všichni tady, tak ty služby, buď to je to zpravodajská služba míněno s vnější působností a ta zpravodajská služba míněno bezpečnostní služba s tou vnitřní, tak ty smějí ze zákona používat pro zjišťování informací specifické postupy i prostředky, které vlastně jim to zákon umožňuje, které nikdo jiný nesmí. A to samo o sobě jednak může znamenat velké omezení občanských a já nevím, lidských a jakých svobod, různých dalších elementů od lidí až po nějaké organizace. A jednak z podstaty toho, že to dělají nějakým specifickým, utajovaným způsobem, speciálním, tak je to dražší. A je si třeba uvědomit, existuje nekonečné množství definic zpravodajské informace, ale mně se nejvíc líbí ta, která říká, že zpravodajská informace je informace vyžádaná zákazníkem, tedy vlastně vládou. Ty zpravodajské služby by měly ideálně dostávat rozpočet, peníze, vztahující se k těm úkolům, kterými se zabývají. Samozřejmě, že je třeba si nějak definovat míru té konkrétnosti, ale co to potom znamená, že ta zpravodajská služba nesmí vyvíjet činnost takovou, kterou nemá zadanou. A nemá ani na to peníze. A ta zpravodajská služba pak může být vlastně kontrolovaná jenom, posuzovaná jenom podle toho, jestli plní dobře jí zákazníkem zadávané úkoly. A pokud by dělala i něco navíc, tak už to je opravdu vlastně mimo zákon. A já bych asi na ten začátek asi u tohohle toho zůstal, abych právě se nezmocnil slova na příliš dlouho. Ale myslím si, že se k tomu ještě vrátím. Šéfe. Já bych tě tady opravil, služby mají zákonem danou působnost, takže jsou zákonem pověřeny se zabývat i věcmi, na které se klient neptá. Ne, ten klient nejdřív tyto věci definoval a položil je přímo do zákona. To jo, to je obecné. No, nebo je zadává ještě... A to není otázka. No. A já říkám, že to je tak, že se mýlíš. Klient neví, na co se má ptát. Klient tam přijde, je to člověk z ulice, je to šéfka penzionu a podobný zaměstnání, přijdou do vlády a nevědí, na co se mají ptát. Čili zpravodajské služby musí konat podle zákona, nehledě na to, jestli se je klient na něco ptá nebo neptá. Zapomněl, že jsi tady vše. Takže dobrý večer, dámy a pánové. Já teda jsem tady v trošku nekomfortní pozici, protože já nepatřím do zpravodajské komunity. Ale to říkám oficiálně. A Honza Schneider mě sem pozval, abych tady hrál roli toho člověka, který tady bude možná říkat některé věci, které zdánlivě s tématem nesouvisí, ale zároveň i souvisí. Takže já se pokusím být velmi stručný v tom prvním výkopu. Já těm politikům dneska nezávidím, protože vnímat dynamiku současného světa a jejich proměn je velice komplikované a na to potřebujete mít určitou míru inteligence, znalostí a schopností vnímat všechny možné souvislosti a kontexty. A když se podíváte dnes na to, jak to vypadá v tom vnějším světě, tak samozřejmě tady máte
obrovské množství trendů, které jenom jaksi vypovídají o tom, že je postihnout. A myslím, že i ze strany zpravodajských služeb je velice komplikované. Takže já se pokusím jenom velmi signálně říci asi takových 9 trendů, které dneska můžeme vidět a které ovlivňují tu, asi i tu zpravodajskou činnost. A nebude to diktováno tím, co se píše v médiích. První trend, jednoznačně přesun geopolitického těžiště z prostoru transatlantického do prostoru Asie. S tím souvisí samozřejmě, nejenom, to není otázka jenom Číny, ale to je otázka těch nových tygrů velmocí, jako je ASEAN. A samozřejmě s tím souvisí i role růstu vlivu globálního jihu. Dříve teda, řekněme, nezávislé státy, nebo nezúčastněné země, ale to vidíme to v posledních letech, nebo především ve světle ukrajinské války, velice silně. Dále je to určitý problém, který má Západ s tím, že se střetává s faktem, že už jeho jaksi ekonomická, politická dominance na té globální úrovni v podstatě oslabuje a že ty jeho hodnoty a ten řád, který v podstatě on vybudoval, tak teď je podroben poměrně silné zkoušce na řadě front. Další trend je obnovené soupeření mocností. Já si myslím, že to je také zcela evidentní. Fukuyamův sen o konci historie z roku 1992 je definitivně pasé. Myslím si, že toto byla zavádějící koncepce a to obnovené soupeření mocností samozřejmě vede k tomu, že se zvyšují ty tenze na té globální úrovni. Je tam jeden risk, který je také důležitý a samozřejmě i pro tu zpravodajskou činnost, protože dnes je nejdůležitější bilaterální vztah v současnosti jasně definovaný. Je to bilaterální vztah mezi Spojenými státy a Čínou. Je to otázka ekonomická, je to otázka vojenská, je to otázka toho možná i hodnotová, protože samozřejmě se odlišují představy o tom, jak by ten svět měl vypadat. A tady je pochopitelně i vážná otázka toho, že když máte směnu hegemona, tak to nikdy není úplně jednoduchá záležitost. Profesor Ellison, oxfordský profesor Ellison, to definoval tak, že v historii z 16 případů, kdy se změnil hegemon, to znamená od dávných dob až po současnost, ve 14 případech to bylo spojeno s tím, že to skončilo válkou. A my jsme dnes v podstatě v nějaké fázi, kdy toto samozřejmě reálně hrozí. Vidíme to na řadě příkladů. Je to ta Tukididova pást v podstatě, jak říká profesor Ellison. Říkáme, že máme multipolární svět, že se nám vytváří multipolární svět, ale ona je to možná jenom půlka pravdy, protože my zároveň vedle toho multipolárního světu máme i svět bezpolární. Co to znamená bezpolární svět? My tady samozřejmě máme definované mocnosti, máme tady národní státy, máme tady regionální organizace, ale vedle toho máme řadu aktérů, kteří velice silně promlouvají do toho, jak ten svět vypadá. Nadnárodní monopoly. Některé vlivné nevládní organizace, ať už pozitivním nebo negativním smyslu. Paradoxně tady máme i některé nestátní aktéry, na kterých byste nevsadili ani pětník, ale kteří dokáží ovlivňovat globální politiku. Teď je ukázkový příklad, jsou ty bosí husijové v Jemenu, kteří blokují velmi důležitou námořní trasu z Asie do Evropy a proti kterým je vlastně bezmocná i nejsilnější armáda světa, protože musí uvažovat takové logice, jestli má smysl nasazovat silnou vojenskou sílu, která stojí desítky, možná stovky milionů dolarů proti tomuto protivníkovi. Prostě vypálit
jednu řízenou střelu za 2 miliony dolarů, aby vám zničila nějakou chatrč, kde je nějaká základna, od které se odpalují prostě drony, není zrovna příliš efektivní. Takže to je ten mnohopolární svět, který tady máme. Pak tady samozřejmě máme problém rozpadu toho globálního řádu, o tom jsem částečně mluvil. Já si myslím, že teď v současné době bychom mohli na to použít slova jednoho známého italského filozofa Antonio Gramsciho, který řekl, že ve svých dopisech z vězení, že staré už odumřelo, ale to nové se ještě nezrodilo. A to vlastně vypovídá o té rizikovosti té situaci, ve které se nacházíme. Takže vlastně svět se nachází v určité fázi, kdybychom to mohli nazvat, že je to trošku svět chaosu. Bez pravidel, s některými překvapivými momenty, kdy zároveň mohou připlouvat i černé labutě, které nás zaskočí. Covidová pandemie, ruská válka proti Ukrajině, nebo to můžou být i jiné černé labutě, o kterých dneska v podstatě moc toho nevíme. A na závěr bych chtěl říci, že je tady ještě jeden faktor, možná trošku souvisí s těmi černými labutěmi. Jsou tady překvapivé spouštěče některých změn, o kterých jsme vůbec jako možná nevěděli. Vemte si tu válku na Ukrajině. Najednou vidíme, že třeba sankce proti Rusku, co způsobily? Způsobily překvapivě dvě věci. Najednou se nám objevuje emancipace globálního jihu, který naši západní pozici nerespektuje. Najednou se nastartovává proces, který bych možná nazval pokus o dedolarizaci globální ekonomiky, to je prostě druhý. A třetí věc, to hezky pojmenoval Walter Russell Mead, profesor, který píše sloupky pro Wall Street Journal už v dubnu 2022, to znamená 2 měsíce po zahájení války, kdy řekl, ano, Západ je jednotný jako nikdy předtím, ale zároveň je také nejvíc sám, jako zatím nikdy v té historii nebyl. A tím bych asi skončil to úvodní expoze. Děkuju. Já jsem rád, že Miloš Balabán tady prezentuje akademický pohled na tutéž problematiku, kterou zpracovávají bezpečnostní a zpravodajské služby. Já jsem měl takový ideál, že vláda by si měla zadat ty bezpečnostní rizika zpracované od zpravodajských služeb a zároveň od specializovaných akademických pracovišť, aby je mohla komparovat a možná, že by se pak zjistilo, že to, co se za drahý peníze tajně zjišťuje, takže je vlastně možné dopracovat se k tomu úplně jinými prostředky. Já bych tady se rád zeptal pánu, co si myslí, že konkrétně je to z vašeho oboru, jaké vojenské ohrožení je aktuální pro Českou republiku, nebo z hlediska obrany, jaká rizika nám hrozí, a jestli akvizice, které dělá obrana, jsou adekvátní těmto hrozbám. Je možné se takto drze zeptat a doufat v odpověď? Tak já to nebudu říkat uceleně, protože by to dlouho trvalo, jenom na určitých bodech. Filozofie, že si koupíme nový letoun F-35, je ta, že to mají skoro všechny evropské země a že nás to bude posilovat, utvoří to velkou rodinu letců. Kde byla ta filozofie, když jsme kupovali vrtulníky? Venony a Vipery nemá nikdo, než námořní plechota Spojených států, a jinak je nemá vůbec nikdo a my. Takže kde ta filozofie je? Druhá filozofie je, musíme mít to nejlepší, aby jsme byli v tom klubu těch nejlepších. Tak máme F-35, tam se, proč takto nepostupujeme u bojových vozidel pěchoty, kdy si kupujeme 30 let starou švédskou platformu. Otázka je, jestli to není jenom nějaká náhražka za to, že jsme si neprodloužili Gripeny. To, co jsme slibovali, že uděláme, to znamená těžkou brigádu, tak tu nejsme schopni naplnit a pořád odsouváme ten problém dál.
ale když už se bavíme o té válce, tak, a už jsem to někde napsal, my budeme mít, já nevím, vymyslím, 100 obrněných transportérů, bojových vozidel pěchoty, a kde, když půjdeme do války, kde máme zálohu za rozbité a zničené transportéry, budeme čekat další 2 roky, až nám je Švédové vyrobí, možná je předtím vysoutěžíme. A tady já o tom mluvím proto, že celý ten přístup k té obraně vykazuje řadu flagrantních chyb, o kterých naši, a já teď schválně nebudu říkat kteří, naši potenciální nepřátelé prostě musí vidět. Musí to vidět, že tady jsou jasné rozpory mezi tím, co říkáme, a tím, co děláme. Otázkou je, proč ta politika je takto jednostranně zaměřená, jestli skutečně výsledkem má být nějaká fotečka v Bílém domě a to bude vlastně ta odměna za to, proč děláme ty kroky, které skutečně nemají žádnou logiku. Pak je tu určitá, po mém soudu, nevzdělanost, a teď se omlouvám, generálů, kteří mají pocit, že to jsou oni, kteří rozhodnou o válce. Máme výroky typu, když Rus napadne po Baltí, uvědomíme si, že prvním dnem toho napadení jsme ve válce. Ne, nejsme ve válce. Ti lidé jakoby nevnímali, kdo vlastně, nevnímají, kdo vlastně je tu proto, aby vyhlásil válečný konflikt, nebo řekl, že tato země vstoupí do válečného konfliktu. A mám takový pocit, že ti politici z hlediska takové té pokrytecké povahy a připosranosti, promiňte mi ten výraz, nechají tohleto hrát ty generály, aby když se to vymstí u voleb, tak aby bylo vidět, koho je potřeba zaříznout a koho ne. Jinými slovy, tady vůbec nevidíte, ty role jsou tady úplně pozměněny. Jo. A to mně přijde zvláštní. No, jaké může být vojenské ohrožení, že blázen Macron, který o tom mluvil předevčírem, to opravdu myslí vážně, vy přece si nikdo neumíte představit. Teď si dám jenom příklad, že by Francouzi se dohodli s Ukrajinou, že tam pošlou svoji nějakou brigádu od někud. A že bychom přesvědčili Rusy, že to není otázka aliance, je to dvoustranná věc Francouzi. Ty Rusové to vůbec takto nebudou vnímat. Tak to je jedna cesta, jak se můžeme do toho konfliktu dostat velmi, velmi rychle, jenom protože skutečně někdy ti politici to vnímání reality mají fakt jako pošahaný. A někdy mám pocit, že jejich zahraničně politické priority jsou odvozovány od domácích problémů. Opět Macron, jeho protiizraelský postoj má jednoznačně domácí dopady ve velské muslimské komunitě. A jednu věc bych řekl, to, co říkal tady pan doktor Balaban, já už 30 let slyším o tom, jak se Spojené státy odklání od Evropy a jak jejich centrum zájmu je jihovýchodní Asie, Čína. A přitom za poslední 2 roky se dostali do 2 konfliktů, které jim v zásadě svazují ruce k tomu jejich hlavnímu problému. To znamená, že jsou angažováni na Ukrajině a nejsou schopni přesvědčit Izrael, aby umírněním způsobem řešil otázku té Gazy. A nevím, jestli je v tom skryt nějaký ďábelský úmysl nebo plán, který nejsem schopen odhalit, ale takhle k sobě krásně přistrčit Rusko a Čínu, to se skrát může pomyslet jenom Američanům. Asi fakt nikomu jinému, že jinak tomu opravdu nerozumím. A poslední ještě sorodá věc, která ukazuje, a to si myslím, že je rozhodující pro dnešní situaci, v čem žijeme, je ta politická proradnost, kdy si rádi kopneme do Orbána, rádi si kopneme do Fica, protože jsou malí a můžeme s nima zamíst. Ale Erdogan si dělá úplně co chce, jako kdyby Turecko nebylo členskou zemí aliance, ale tady máme asi jiný zájem. Jako to je přece politika, která nemůže být k ničemu, než se to, že se to celý rozvrátí, že to opravdu, a tohle to si myslím, že nás nejvíc ohrožuje. My vůbec nejsme autentický, nejsme vůbec jasný, nejsme čitelný a vykazujeme o sobě všechno možné, jenom ne, že bychom byli být někým, kdo vedle tenhle ten svět. Že
největším nebezpečím jsme sami sobě, jestli jsem dobře vyrozuměl. Já tady jenom musím tomu říct, stáváme se platformou pro útočné zbraně, nosiče jaderných zbraní, protože F-35 na ty naše problémy, ona vůbec její využití je asi z 30% a k tomu ty naše problémy ta neřeší vůbec, zřejmě by je řešili lépe ty albatrosy, ale tady je ještě jedna taková záludnost té supermoderní techniky. Ředitel CIA v tom článku v New York Times řekl, že je potřeba se vrátit k tomu lidskému zpravodajství, protože to signální zpravodajství produkuje sice neuvěřitelné množství dat, ale stejně to musí být lidský mozek, který se v tom vyzná, žádná umělá inteligence. Takže ta supertechnika je tady v takové pozici, jako je ta dětská hra kámen, nůžky, papír, že na tu nejlepší techniku je velice primitivní obrana velmi účinná, protože Usáma nekomunikoval se svými kamarády jinak než přes posly, takže to nebylo zachytitelné. A já jsem si, jo, ty tunely v Gaze, izraelská supertechnika, nic nebyla platná. Ostatně já jsem v roce 2006 byl v Haifě, když na nás na Sravách střílel ty rakety, a ono se to tak jako ligotalo v tom vzduchu, ale izraelská obrana byla úplně bezbranná a stáli tam nahoře Karmel, je Univerzita Technion, a tam stáli vojáci s dalekohledama a když vzlítly ty černé tečky z toho Libanonu, tak zmáčkli tlačítko, rozezněly se sirény a měli jste 90 vteřin na to se zorientovat, kde je sever a za co si lehnout. A poslední zmínka z tohohle, krásný shot byl teďka, jak tam letí ten dron nad tou pouští a tam jsou ty dva Arabové a jeden veme šutrák a krásnou ranou přesnou ho sundá. To jsem opravdu bylo a to je to, co říká Miloš Balaban, to vyčerpání té supertechniky, to je šíleně drahá. Z Gazy tam střílely rakety, které dělali, já nevím, z těch rour od kamen a stála pár dolarů, ale ta protihra stála prostě tisíce a tisíce dolarů, takže tím množstvím se to prostě vyčerpá a stane se naprosto, vlastně vyčerpá se úplně ty obranné možnosti. Petře, co prosím tě hrozí této republice z hlediska vojenského? No, z hlediska vojenského, já jak poslouchám tuhle debatu, tak vůbec nevím, co mám říct, protože všechny tyhle ty problémy, o kterých my se tady takovým způsobem tangenciálním vždycky se jich dotknem, tak nejdou k tomu, k té podstatě, ale oni ani jít nemůžou, protože to bychom tady byli mnohem déle, když se k tomu máme vyjadřovat tady čtyři. Ale já bych se vrátil od toho globálních zahraničních vztahů a situace ve světě na tu naši domácí hrozbu. Chtěl bych se jenom dotknout té 35. Tam nejde jenom o to, že tohleto letadlo je tak vlastně i pro ty Američany, kteří o tom, pro ty vojenské analytiky, kteří o tom píšou, tak je to vždycky symbol naprosto zkaženého, nepodařeného a tisíckrát předraženého projektu. Ale to je ještě to menší nebezpečí pro nás. To větší nebezpečí je, že ta 35 je tak tou... jako umělou inteligenci a vůbec inteligencí, ty součástky jsou tam tak strašně pokročilé, že jsou vlastně součástí systému toho vyhledávání, toho ISIR, toho Intelligence Surveillance, Reconnaissance, Target Acquisition a takovýhle amerického, to jsou vlastně americké záležitosti. To znamená, že my v této fázi chtě, nechtě budeme prostě sloužit americkým zájmům. Samozřejmě, že my jim sloužíme už teďka, nemá cenu to zakrývat, ale tady už to bude přímo dané jako typem té zbraně. A
Ještě k té hrozbě musím říct, že na tohle jsem viděl na internetu krásný příspěvek pana inženýra Števce, který, já bych jenom to řekl ve třech větách, jako to největší hrozbu současnou vidí právě Ukrajince, kteří jsou tady. Totiž já nevím, kolik jich je, ale rozhodně patrně několik set tisíc. Když si vezmeme, že třeba jenom čtvrtina z nich jsou muži schopní bojovat a kteří to i umí, protože i chvíli bojovali, tak daleko převyšují muže ve zbrani, které má k dispozici Česká republika. Já nevím, kolik v naší armádě máme skutečných bojovníků. Štefec tam tvrdí asi 5 a říkal, ať nežeru 7 tisíc. Když k tomu připočítáme pár zdatnějších policistů, no tak 10-15 tisíc, takže těch Ukrajinců schopných okamžitě bojovat je tady minimálně 10x tolik. Takže toto vidím jako tu hlavní hrozbu současnosti. Já děkuju. Tak já to asi rozdělím, tu reakci ještě na ty 35. Samozřejmě, že samotný ten výběr těch letounů, to nebyla žádná debata bezpečnosti, to nebyla žádná seriózní debata, to spíš byla reklamní kampaň. To vidím jako problém a přitom se tady nebrali v úvahu i určité špatné zkušenosti armády z minulosti. Protože když si pořizujeme letadlo za 320 miliard, a možná ta cena bude ještě vyšší, tak to samozřejmě v konečném důsledku musí nějakým způsobem postihnout ostatní složky armády z hlediska jejich rozvoje. My jsme měli L-159 v 90. letech a v podstatě pořízení tohoto letounu, které bylo velmi neprozíravé, znamenalo, že jsme zastavili rozvoj pozemního vojska skoro na dekádu. To znamená, že debata o těch letadlech nových se nevedla s přihlédnutím ke všem těm záležitostem, které souvisí tedy s hrozbami a obranou země. V 35 dostaneme, první dostaneme někdy 2031, když to dobře bude. Takže nám teď v té situaci, kdyby hypoteticky došlo k nějakému konfliktu, třeba s Ruskem, jak říká generál Řehka, tak nám v podstatě nepomůžou, jo? To znamená, že to tady přistane někdy za 7 let, jo? Takže nemáme silnou protivzdušnou obranu, kterou bychom třeba měli potřebovat i na základě teda zkušeností z Ukrajiny. Takže to je jedna poznámka. A co se týče, a tak to ještě bych chtěl říci, že Aliance po nás pořízení F-35 nechtěla, to prostě není pravda. Aliance to po nás nechtěla. Aliance po nás chce vytvoření těžké brigády. A těžká brigáda v podstatě doteďka vytvořená není. A ta těžká brigáda je primárně určena k tomu, aby třeba zasahovala v případě, že budeme implementovat článek 5 Severoatlantické smlouvy. Takže to jsou prostě vážné věci, kdy akviziční proces v podstatě je špatný. A možná tím způsobem tady máme de facto, řekněme, ohrožený nějaký týl nebo naše bojeschopnost armády. Takže to je první poznámka čistě jenom k těm akvizicím. A druhá poznámka k těm hrozbám. No, já budu v tomhle tom směru trošku jako přísnější, protože vezmeme si situaci v současné době ve Spojených státech amerických. Robert Gates, bývalý šéf CIA a ministr obrany, dlouholetý ministr obrany za Baracka Obamy, napsal ve Foreign Affairs asi tak půl roku zpátky článek, ve kterém v prvním odstavci řekl, že pro americkou zahraniční politiku je největší hrozbou americká politika vnitřní. Tak toto tam doslova a do písmene napsal a my teď vidíme vlastně v přímém přenosu, jak to vypadá, že americký kongres je v podstatě ochromen vnitřními půtkami mezi republikánskou a demokratickou stranou a Joe Biden s tím nemůže dělat vůbec nic.
A jestli teď tady říkáme něco o financování Ukrajiny, tak faktem zůstává, že kongres 14 měsíců prostě nedal ani dolar na celou tu záležitost. A popravdě řečeno to nevypadá nějak příznivě, protože je volební rok. Takže jestliže Donald Trump zavelí svým republikánským kolegům ve sněmovně reprezentantů, tak to asi pravděpodobně schválené nebude, nebo možná bude. Včera byl nějaký kompromis, že to teda nebude 60, ale bude to jenom 40. A že teda těch 8 miliard tam škrtneme, protože to je pro ukrajinský úředníky jako na platy, a tak to nepotřebujeme, my to hlavně potřebujeme na zbraně. Takže v podstatě tady vidíme jakousi chaotickou politiku. Takže to jsou Spojené státy. A pak teda kriticky se musím podívat samozřejmě na Evropskou unii. Jsou tady dva faktory. Evropská unie, bez ohledu na to, že samozřejmě teď je koncentrovaná na válku na Ukrajině, přece prohrála na Blízkém východě a prohrála v Sahelu. To znamená, ve svých podbřišcích v podstatě Evropská unie prohrála, protože její politika je neefektivní. Já tady samozřejmě nebudu fušovat paní velvyslankyni do řemesla, ta to asi ví nejlépe, protože byla v Sýrii, ale v zásadě si myslím, že asi to odhad situace, že nikdo Evropskou unii nebere vážně v těchto dvou klíčových regionech, je jasná. No a co se týče politiky vůči Izraeli, no tak tam v podstatě Evropská unie je štíplá. A jako hodnotová politika Evropské unie dostává ve světle toho, co se děje v Gazi, zabrat. Protože jsou dvojí metry. Něco je Ukrajina, něco je Gaza. No a třetí poznámka. Dopady masové migrace do Evropy neřízeme. Já si myslím, že já se asi nechci to přehánět, ale řekl bych, že tady máme pátou kolonu uvnitř Evropské unie. A ta pátá kolona o sobě dala velmi silně vědět, několikrát, je to přece jasné. Dali o tom vědět těmi protiizraelskými demonstracemi, které tady probíhaly v uplynulých měsících. Byly to otevřené vraždy, teroristické útoky. Jsou to problémy, které způsobují i to, že v podstatě díky neřízené migraci teď Německo stojí před politickým dilematem, kdy vzrůstá role Alternative for Deutschland, která má už 25% hlasů. Se Sarou Wagenknechtovou bude mít 30 asi dohromady, takže třetina jaksi prostoru pro jaké politické manévry je prostě pryč, a to samozřejmě se to potom samozřejmě bude nějakým způsobem podepisovat na třeba i zahraniční politice Německa. Takže já tady vidím tyto nějaké signály špatné. Si tady maluješ poznámky, chceš k tomu něco? Já to samozřejmě poslouchám. Pro mě je největší úhroza, která se nás bude týkat, a to je, že nevíme, jaký je endgame v Ukrajině. Nevíme, co chceme dosáhnout. Tvrzení, že nechceme, aby Rusko prohrálo, ale aby se stáhlo za hranice 2014, je něco, jako kdyby vůbec jsme nepochopili, proč ta válka vlastně vznikla, proč ta válka takhle dlouho trvá, proč Rus šel do toho svědomím, že spousta věcí se zásadně změní, a jsme schopni jenom ty Ukrajince povzbuzovat. Slibem nezarmoutíš, my jsme jim už dali tolik slibů a oni se vyburcovali k nějakým aktivitám, a pak se ukáže, že jim to stejně jakoby dát nemůžeme. A ta participace i té české vlády, která prostě toto slepě následuje, aniž by byla schopna definovat, co tam vlastně chceme dosáhnout a o co nám jde, tak mi přijde jako zoufalá. Nejsem si vůbec jist, že dostaneme velký kus obnovy Ukrajiny, to dostaneme nějaký drobný, a jak si to tam rozeberou zase ti velcí. A celý je to podle mě sázka na mrtvého žokeje, která se nám prostě z dlouhodobého hlediska jako určitě nevyplatí. Já nevím, tady si dovolím s Petrem nesouhlasit, že tu je
tolik lidí s válečnými bojovými zkušenostmi těma Ukrajinců, to číslo se mi zdá jako trošku silný. Nechci podceňovat ten fakt, že tady takový lidé mohou být, ale že by bylo 150 tisíc. Celkový počet oficiální odhad je 360 tisíc, jo, který bych tady byl, ale co je fakt, a to řeknu staří policajti, že ty ksichty, který odsaď z těch organizovaných zločinů v 90. letech vytlačili, takže se vrátili zpátky. To je asi, to je fakt, do jaké míry to narušuje nebo ohrožuje stabilitu. Já nevím, oni jsou většinou orientovaní na ty svoje vlastní Ukrajince a ty tady ojíždějí, že jo, tady pobírají a proti nim jakoby fungují. Ale v každém případě to, že nevíme, co chceme dosáhnout, všichni to takto jenom prosazujeme, tak to mně přijde jako strašidelný. To mně přijde na tom to nejhorší. Můžete mít blbou politiku, ale když máte definovaný cíl, tak aspoň máte definovaný cíl. Ale tady nemáme vůbec definovaný cíl, anebo ten cíl je naprosto nerealistický. A to si myslím, že je jako asi největší úhroza v této době, která nás konec konců nakonec může do té války bohužel dostat. A to si myslím, že je problém. Já nerad mluvím o Ukrajině, ale tadyhle se na to podívám z toho hlediska mého oblíbeného zpravodajského motta. Sledujte nejdřív stopu peněz, všechno ostatní jsou keci. Velká Británie a Sovětský svaz, potažmo Rusko, teprve před pár lety splatili své dluhy z druhé světové války. Ukrajina nic nedostala. Ukrajina všechno si bude muset zaplatit. A píšou jí to na futra a až se dojde k nějakému stavu uklidnění, tak jí to sečtou. A stejně jako po první světové válce ty pohledávky se budou kapitalizovat. Amerika takhle získala spoustu zbrojního průmyslu v Německu, což se pak vymstilo. Tady se to bude kapitalizovat asi tou černozemí. Zřejmě už třetina černozemě ukrajinský nepatří Ukrajincům. Přijdou o ten zbytek a zjistí, že jim nepatří ani ta židle, na který sedí. Takže tady si myslím, že jedna taková varianta, o co tam skutečně jde, je celkem na snadě, protože na každé světové válce Spojené státy vydělali. Po první světové válce byl Dausův a Youngův plán, po druhé světové válce byl Marshallův plán, který jedním z jeho důsledků bylo třeba, že se do Itálie museli dovážet špagety. Po konci studené války byl ten washingtonský konsenzus, no a teďka bude zase něco podobného. Takže to si myslím, že je potřeba taky vzít v úvahu. Druhá věc, jenom mě napadlo k tomu, jak tady Andy říkal, že se nikomu tak dokonale nepodařilo dát dohromady Rusko a Čínu, že je to takový anti-Kissinger. Kissingerovi se to tenkrát podařilo oddělit a tyhle ty udělali něco úplně, což je zajímavý prostě, že ta mělkost toho amerického vzdělání a poučení z historie, kterou oni vlastně stejně žádnou nemají, je nulové. Tady bych souhlasil s tím, že ta masová migrace je a s ní se váže epidemie. My, když jsme dělali v těch 90. letech ty bezpečnostní rizika pro vládu, tak jsme tam už ty epidemie měli s tou masovou migrací, jestli si dobře vzpomínáte, pánové. Takže to není potřeba podceňovat a paní profesorka Greenhillová napsala tu knížku Migrace jako zbraň hromadného ničení, nebo takhle nějak se to jmenuje, jo. Čili proti tomu reálně Česká republika se připravuje jak? Jaký protiopatření? F-35, no to je skutečně jako proti těm migrantům velmi účinná zbraň. Tady bych chápal prostě posilování těch pozemních jednotek a druhá věc je pak ty drony, protože celá ta válka jako se začíná odehrávat v těch přístrojích, které mají, to jsou vlastně téměř halířové položky proti té F-35, jo. A souhlasím s tím, že největší nebezpečí jsme my sami, protože si tady děláme opravdu legraci ze slov. Já vím, že cokoliv řekne premiér, může znamenat přesný opak, ale tady je jedno důležité, co připomněl
Petr, Washingtonská smlouva, my jsme signatáři Washingtonské smlouvy a tady musím vzpomenout našeho velkého mentora Miroslava Plorajcha, který s tím byl velmi úporně a velmi správně to zmiňoval. Ve Washingtonské smlouvě jako členský stát NATO my nemáme žádný jiný závazek než ten, který vyplývá z článku 1, to jest všechny spory řešit jednáním a vyvarovat se dokonce jen hrozbou násilím. Čili tento členský stát NATO, Česká republika, se chová úplně obráceně. Dokonce já vím, že je to komický, když Řehka nebo a Černochová jako dupou nožičkou a začínají vyhrožovat, že prostě někomu půjdeme a někam nastoupíme, ještě si k tomu vemou Lipánka s tou vícpanou vestou, tak to by, možná by to bylo úspěch, že by se jako ty ruský vojáci umlátili smíchem, jo, to je asi jediná věc. Ale co se týče právě toho vlastního tématu, tohoto večera, bezpečnostní rizika, to je spravodajská komunita, jak říkal Polreich, když ho brali do té spravodajské služby, tak mu řekli, že spravodajská služba je jediná instituce státní, ve které se nesmí lhát. Protože oni mají sice, vám se bude trošku na mě mračit, ale ví se, že diplomati mluví diplomaticky. Ale spravodajci by pak měli říct velmi diskrétně, o co ve skutečnosti jde. A nechat si vypracovat ty bezpečnostní rizika může být velice efektivní. Kdyby to udělal Joe Biden a řekl by, pánové, co nám víc hrozí, co nás víc pálí, Ukrajina nebo mexická migrace? To já myslím, že by to dilema bylo rozřešené za chvilku. Jo. Takže to si myslím, že je právě ta věc, měl by to být, se hlas spravodajské komunity by měl být závan zdravého rozumu, ale jak je tomu teď, Petře? Já nevím, jak je tomu teď, ale já jsem chtěl zareagovat, co říkal Andy, s tím, že nebylo definován cíl v tom konfliktu na Ukrajině. On se asi nedá definovat, protože si musíme nejdřív uvědomit, o co tady v tom konfliktu jde a kdo s kým tam vlastně válčí. Tam válčí světový lomeno američtí investiční bankéři s Ruskem. A cílem, i to víme, máme to zdokumentováno, Paula Wolfowitze z roku 92 Defense Panic Guidance, kde říká, že nesmí, Amerika musí zabránit vzniku takového státu kdekoliv na světě, který by jen pomyslel na to, aby se stal regionálním nebo snad dokonce globálním hráčem. To je jedna věc. Roku 2019 vyšla ta zpráva nebo studie RAND, která se přímo jmenuje Overextend and Unbalanced Russia. Joe Biden jako americký prezident říká na adresu Putina, bože, ten chlap tam nesmí zůstat. Americký minister obrany Lloyd Austin říká, že cílem je, a já teďka nevím, jaké přesně použil slovo, ale prostě buď to oslabit nebo zničit Rusko. To nejsou my, a teď si to musíme definovat. My nebráníme Ukrajince. My se snažíme zničit Rusko. A přece, jak si budeme definovat cíl politický? Od té doby, co se snažíme zničit Rusko, tak Rusko je stále silnější a je tak silné, že už i já, kterým jsem zde strach neměl, tak začínám s nimi strach, protože to Rusko je tak silné. A my jsme tak slabší. Evropa je Spojenými státy a svojí vlastní blbostí úplně ožebračena. Některé vrstvy ve Spojených státech na tomhle vydělali, ale protože, jak já vždycky říkám, Spojené státy jsou dneska ovládány vlastně třema základníma oligarchiema. Jedna je
ta základní je ta finanční, to jsou ty investiční bankéři, pak ta malinko méně významná je ten vojensko-průmyslový komplex a třetí jsou ty papírkáři, olejáři a plynaři a horníci a takový. A ti se o tohleto snaží. Takže jak my si budeme definovat ten úspěch? Spojené státy taky nezesílily. Jenom některé vrstvy v těch Spojených státech. Evropa celá naprosto na kolenou. Ale ne, že by to způsobili Američani. Ty to chtěli, ale my jsme do toho vlezli sami. Za nadšeného hýkání. A jak si chceme teďka definovat koncovou hru na Ukrajině? Ten obraz skutečně není příliš pozitivní. Já si myslím, že to, co si tady Honzo říkal o tom Atty Kissingerovi, tak to naprosto sedí, protože tomu se americká zahraniční politika snažila zabraňovat a teď to tedy je, jako má na talíři, že tady to v podstatě to spojenectví nějakým způsobem reálně existuje a je podepřené tedy samozřejmě i zvýšeným jaksi ekonomickou spoluprací, že dneska už objem obchodu mezi Čínou a Ruskem je možná větší než objem obchodu mezi Německem a Spojenými státy. Takže a to v podstatě stačily pouze k tomu dva roky. Takže tady jsou vidět ty trendy. Co se týče té americké politiky, no, já tady řeknu jeden detail, který možná trošku zapadl v souvislosti s pondělní schůzkou, summitem svolanou Emmanuelem Macronem. Všimněte si jedné skutečnosti. Kdo tam byl za Spojené státy? Čekali byste ministra zahraničí Antony Blinkena? Čekali byste Kamalu Harrisovou, viceprezidentku Spojených států? Nebo nějakého skutečně těžkou váhu americké politiky, která by jaksi v této pro Evropu, jak říká Macron, kritické situaci přijela podpořit svoje spojence? Ani náhodou. Byl tam náměstek ministra zahraničních věcí pro Eurázii a Evropu Stephen O'Brien. Náměstek ministra zahraničních věcí přijíždí na tuto schůzku, která řeší poměrně zásadní otázky. Takže pro mě je to signál, že Donald Trump je samozřejmě potenciálně pro Evropu noční můra, ale už ta současná administrativa americká v podstatě možná říká tímto, no možná Ukrajina je to vaše dělo, jak to známe z naší historie. A teď si s tím poraďte, jak umíte, protože my samozřejmě máme teď problémy jinde a budeme muset řešit ty problémy jinde a pravděpodobně to na vás jako spadne. Takže v zásadě tohleto je asi takový ten obraz, do kterého se ta Evropa dostala a souhlasím tady před svými kolegy, že to je velmi, velmi nemilá situace. A jenom bych chtěl ještě říci, že americký senátor Vance měl teď velký článek ve Financial Times, asi tak týden to bylo, kde říká, no já nevím, jestli jste naši spojenci, vy jste naši klienti. Klienti. Republikánský senátor Trumpista řekne, vy jste naši klienti. Takže v zásadě se evropské politické elity dostávají do velmi kritické situace, protože v podstatě ten manévrovací prostor se jim prudce zužuje. A já bohužel musím konstatovat, že éra Mitterranda, Kohla, Thatcherové, Charlesa de Gaulla, nebo z těch malých státníků Olofa Palmeho, Bruno Krajského a tak dále, to znamená lidé, kteří dokázali přemýšlet i v letech studené války a dokázali mít jasno o cílech a byli jasnodřiví ve svém politickém uvažování, tak je bohužel zaměněna šedivými úředníky, kteří v podstatě možná nejsou schopni ani dohlédnout
nebo nemají žádnou ucelenou strategii, nejsou schopni dohlédnout svých cílů. Takže to je asi to zjištění a pokud by tady nějaká hrozba byla, tak já možná bych řekl, že tohle to je v podstatě možná hrozba. Že nám hrozí, že tito lidé nebudou schopni v podstatě tu strategii pro Evropu nějakým způsobem koherentně uchovat. Tak já musím za chvilku odejít, já bych řekl dvě věci. Samozřejmě, když se podíváme na Ursulu von Leyen, která za 6 let ministrování obrany v Německu zdecimovala Bundeswehr víc než maršál Žukov Hitleru Wehrmacht, tak máme obrázek o jejich kapacitách jednoznačně. A druhou věc bych řekl, vycházím z toho, co řekl Petr a pan doktor. A pokud je to teda tak, že nám Američané teda ukazují, že už je to teďka naše věc, tak pak si musím říct, že kruciální, jak se dneska říká česky, pro to, jak ta budoucnost bude vypadat, je najít odpověď na jednoduchou otázku. Je Rus imperialistická bestie, která chce okupovat Polsko, a nebo je to jenom stát, který se rozhodl rozbít Ukrajinu k zachování jemu vnímaného bezpečí. A to je podle mě úplně rozhodující k tomu, jestli ta Evropa se bude dál pohybovat na nějaké trajektorii sebezničení, anebo jestli někdo vezme rozum do hrsti a začneme uvažovat v nějaké jiné dimenzi toho, jak se v té Evropě pohybovat, tak aby jsme na to nedoplatili ještě víc. A to si myslím, že bychom na to měli umět hledat odpověď. Nepoužívat jenom zkrácené citace Putina, že rozpad Sovětského svazu byl největší geopolitický malér 20. století, bez toho, aniž jsme dodali, co on tam říkal, protože pak tahle ta věta vypadá úplně jinak. A měli bychom si to opravdu jakoby říct, je to v našem teda zájmu, že pokud by celou věc stále drželi Američani ve své režii, pak ta Evropa může dělat, co chce, než držet krok. Ale jestli se pan doktor domnívá, že to je dneska v pozici, že už je to jenom na nás, pak bychom měli být schopni přemýšlet trochu racionálně a vyhnout se těm problémům. Já musím běžet, omlouvám se, přeju vám všechno dobré. Mějte se krásně, děkuji, na shledanou. Já jsem o tom nechtěl příliš jako mluvit, ale protože ta debata se tomu dotkla i citací pana senátora jakéhosi, jehož jméno jsem přeslechl, nebo nepadlo, tak u těch amerických oligarchí, co je jejich cílem v zahraničí? Ta finanční, ty investiční bankéři, no tak jejich cílem je ty ostatní státy co nejvíc destabilizovat, připravit je o jejich strategickou infrastrukturu, přivádět je do dluhových pastí a buď to tu, a klíčové slovo je privatizovat. Protože pak se to dá koupit, anebo pak se dá tím kreditním dluhem nějakým vydírat. Jaké jsou cíle toho vojenského průmyslu? Tak ty jsou rozdělit svět na dvě základní množiny států. Jednak klienti, to jsou jinými slovy spojenci, a jednak zdivočelé státy zlé, které jsou fuj a kvůli kterým musíme zbrojit. A těm klientům my musíme prodat co nejvíc našich zbraní. O kterých se na Ukrajině, to je jenom poslední poznámka, o kterých se na Ukrajině bohužel ukázalo, že vlastně to nejsou žádné Wunderwaffen, ale že jsou při nejlepším srovnatelné s těmi ruskými. A když se podíváme na to, co jsem říkal, jaké jsou ty cíle těchto dvou amerických oligarchí, tak se nám počínání naší vlastní vlády už přestane zdát méně hloupé
ale o to více vlasti zrádné. Děkuji. Já bych tady navázal, jak říkal Andy, o těch polovičatých citacích. To platí i o tom výroku, že každý stát může posilovat svou bezpečnost, jak uváží za vhodné. Tím se zdůvodňuje vstup některých států do NATO nebo ukrajinské aspirace. Tam chybí druhá, ten konec této teze, že to nesmí být na úkor pocitu bezpečnosti jeho souseda. A to je naprosto zásadní věc, kterou je potřeba zmiňovat při jakékoliv debatě o Ukrajině. Ještě bych se vrátil k tomu, Petr tady furt potom vlastně se kolem toho krouží, a to je vlastně tam ten modus operandi Spojených států. Já když jsem si v roce, kdy to vyšlo, 2008, nebo kdy vyšla, šel překlad knížky George Friedmana Příštích 100 let. A já jsem skutečně utrpěl jako bytostný šok, protože to, co jsem pokládal za komunistickou doktrinaci národa, totiž americký vývoz destabilizace po celém světě, tak mi tam potvrdil analytik CIA. Skutečně napsal, že toto je ten americký způsob. Na rozdíl od Britů, kteří kolonizovali, to znamená, měli jakous takou odpovědnost za ta kolonizovaná území, země, tak Američanům k dosažení strategického cíle stačí takticky prohrát množství válek. Oni nepotřebují vyhrávat ty války, oni to tam prostě potřebují pouze rozmašírovat, aby zabránili vzestupu regionálního nebo dokonce hegemona s globálními aspiracemi. Takže tohle to pro mě bylo veliký prozření, protože od té doby začínám schánět knížky z 50. let, kde se třeba píše o druhé světové válce a její ekonomickém pozadí, takové věci, které si teďka nedovolí napsat skoro nikdo. A nacházím v tom skutečně klíč. Jak říká Petr, tady je mnoho věcí ve vzduchu, lidská práva, já nevím, co ještě, prostě klid, pokoj, stabilita, a ve skutečnosti ty cíle jsou takové velmi přízemní, prostě jde jenom o peníze. Já bych se tady, ale teďka jako z toho globálního pohledu, protože součástí těch bezpečnostních rizik byly i vnitřní problémy, tak bych se vrátil trošku k nám na zem a podíval bych se do zákonné působnosti třeba Bezpečnostní informační služby, která musí se zabývat jako ze zákona třeba věcmi, které by mohly ohrožovat demokracii. A z tohoto pohledu já si myslím, že by Bezpečnostní informační služba měla vypracovat velmi kritickou analýzu důsledků korespondenční volby a zejména návrhu, že by se přidělovalo občanství na základě čestného prohlášení. To myslím, že je skutečně velmi vážné ohrožení demokracie. Ve svých výročních zprávách BIS píše docela nesmysly, ale měli tam zajímavý pasáže týkající se ochrany ekonomiky. Je velmi příznačné, že v poslední výroční zprávě tato pasáž chybí, čili už je jenom čistě ideologická. Co by bys měla označit jako velmi vysoké riziko, je ohrožení potravinové bezpečnosti. Václav Klaus nemá rád pojem potravinová soběstačnost, což je asi taková ambice zbytečná. Tady jde spíš o potravinovou bezpečnost zhruba v intencích toho, co se v průmyslu nebo ve státě nazývá kritická infrastruktura, to znamená zajištění zásobování základními potravinami. Skutečně nepotřebujeme avokáda a kiwi, ale jenom ty základní potraviny. To, jak velice pečlivě dokládá pan Jan Dejsek ve svých přednáškách, nám uniká mezi prsty a jestliže se nestane něco
zajímavé. Takhle, ty zemědělci, myslím si, že by mohli tuto republiku přivést k rozumu, protože to, co se děje v zemědělství, je skutečně něco strašidelného. Tam je třeba ta otázka těch dotací, které dostáváme z Evropy, mnohem menší, jako ty nově přistoupivší členové Evropské unie, a pak jednotlivé státy, kromě těch eurodotací, dávají ještě vlastní státní dotace, které jsou přiměřené těm eurodotacím, a Německo je dává zhruba ve výši, já nevím, 4x nebo 8x větší. Jo. To znamená, že naše zemědělství se přivádí zu grund, a nevím, z čeho si představují ty politici, že se bude platit dovoz těch potravin ze zahraničí. Já opravdu tomu nerozumím, když to nevyprodukujeme sami, jestli to bude z toho automobilového průmyslu, který taky jde zu grund, nebo nevím. Myslím si, že ženou tu zem proti zdi a šlapou na plyn. Vzniká sociální napětí, nebude mluvit o pozici ústavního soudu, protože to se netýká vlády, jeho složení, ale ústavní soud k tomu bohužel prostě s těma důchodama přispěl velice nemile, a to nemluvíme o tom volebním zákoně. Další bezpečnostní oblastí rizikovou je extremismus, a tam bych zařadil právě nikoli shromáždění občanů odlišného ideového zaměření, jak teďka napsal generál taky Leoš Tržil, jihomoravská policie, jak teďka to publikovali, prostě, že by policie se měla všímat těchto shromáždění, a naopak si myslím, že extremismus tady panuje jako v nejvyšších patrech, to znamená Černochova, Lipavský, Řehka, Foltín a další vyvedenci. To vidím skutečně jako ta jejich činnost je v intencích zločinu proti míru. Jo. Vlastní zrady. Co se týče zpravodajské ochrany, kterou samozřejmě Biska má taky, tak tam je jednoznačná chyba. Zpravodajská ochrana každého státu musí být v okruhu 360 stupňů a nemůže být prostě jenom s okrytými zády, že když přijde někdo ze západu, tak je to přítel. Když jsem se jich ptal na to, co kdyby tam přišel Rus prekabátěný za Američanem ze zádu, jestli by mu taky otevřeli dveře, tak na to jsem nikdy nedostal odpověď. Co vidím jako obrovský bezpečnostní riziko ve svých důsledcích, je snížení a neustálá devastace vzdělávacího systému v této republice. To se vymstí ve všech oblastech. A jestli jsem si to nepřečet špatně, tak na příští rok by měl být ten rozpočet na školství zase snížen. Ale nejde o to, já myslím, že ty učitelé by to dokázali udělat i za míň, kdyby, nebo ne za míň, kdyby ten rozpočet byl menší, kdyby tam nebyly přisátý ty pijavice, všelijaký ty organizace. To je jedna věc. A druhá věc, kdyby byl dodržován zákon, to znamená, že by bylo zakázáno politicky agitovat ve školách. Jo. To si myslím, že jako další škodlivá věc. Čili z těch, to nastavení zrcadla vládě těch bezpečnostních rizik, které plynou z toho, co je tady vevnitř, když se ještě zmíníme o těch Ukrajincích, tam je potřeba zmínit ještě to, že Zelenský tenkrát jim rozdal 10 000 samopalů a ty Ukrajinci sem přišli bez jakékoliv kontroly, čili kolik těch zbraní si sebou přinesli, to nikdo neví. Jo. Čili tady nejde jenom o ty počty, jde i o to vyzbrojení. Takže to si myslím, že je potřeba té vládě nastavit, a když to shrnu, tak se skutečně dostávám zase k tomu jednovětému závěru, že největším nebezpečím pro tento stát je tato vláda. Ona ta situace je opravdu komplikovaná. Já si vzpomínám, že premiér Fiala v září minulého roku vystoupil na konferenci Česko na křižovatce, kde pojmenoval několik priorit rozvoje České republiky,
horizontu 20-30 let. A mluvil tam o vzdělávání, mluvil tam o umělé inteligenci, mluvil tam o dopravní infrastruktuře. A o potravinové bezpečnosti také, ano. Ale teď se v podstatě ukazuje, jako teď se ukazuje jako paradoxně. Jo, ukazuje se jako paradoxně. Slyšeli, kdo o tom mluvil? No, premiér Fiala na konferenci Česko na křižovatce. Ale já si myslím, že skutečně je nedůstojné teď, když vidíme, že ve vládě začíná nějaká debata o nalezení 800 milionů korun, pouhých 800 milionů korun, abychom mohli zaplatit, prosím pěkně, uklízečky ve školách, kuchařky a školníky. Takže to skutečně nedává příliš smysl, ale já bych chtěl říci o tom ještě jednu důležitou věc. Já si myslím, že zajištění bezpečnosti státu závisí na kohezi společnosti. Kohezi společnosti, to znamená společnosti, která má v sobě silný prvek sociální stability. Když ta koheze neexistuje, nebo není, nebo je ohrožená, což teď třeba vidíme, já si myslím, že návrh některých těch našich ekonomů na tom, aby se dávaly výpovědi bez udání důvodu a tak dále, jo, tak to mně připadá jako návrat někde hodně hluboko do historie. Ale chci říct, že když není ta sociální koheze společnosti, tak je tam ještě jeden faktor, který je velmi důležitý. A to samozřejmě je ten faktor, že logicky potom musí klesat ochota těch lidí tu zemi bránit. Protože to není jejich země, to není jejich zájem. Protože proč by tu zemi bránili, když v podstatě jsou jako sociálně zdevastováni. Já si myslím, že ta motivace potom samozřejmě je nižší. Takže a to neplatí jenom v případě válečného ohrožení, to platí třeba i v případě nějakých krizí, se kterými můžeme být konfrontováni. Takže to je velmi závažná otázka a souvisí to teda i s odolností toho státu. Říká se tomu rezilience, že moderně, ale to je ta odolnost státu. A na to prostě nesmíme zapomínat. To znamená, že když na jedné straně se tady říká, nebo uvažuje, obnovíme vojenskou základní službu, nebo se to hodí takhle prostě do veřejného prostoru. Ano, dobře, já tomu rozumím. Jo, ale musí tam být prostě také nějaká silná motivace ten stát bránit a ta silná motivace stát bránit spočívá v tom, že se ty lidé s tím státem, s těmi jeho elitami, s tou vládou prostě nějakým způsobem stotožní. A pokud to tak není, tak je to samozřejmě také bezpečnostní hrozba. Přesně tak. Jo, Já bych měl jenom jednu poznámku k tomu, k té teďka mobilizaci a k tomu, co se tady projednává u nás, nebo dostalo se do mediální sféry. Já tu situaci u nás příliš nesleduji, protože jako už na to nějak moc nemám čas, já se snažím sledovat ten svět a tady už na to nemám čas, ale když se mluvilo tehdy o zrušení základní vojenské služby, tak já jsem byl jeden z mála tehdy generálů, který byl proti, protože a technicky mě ubyli, že dneska jsou zbraně tak moderní, že třeba by se tomu věnovali dlouhodobě a že se to základáci dokážou naučit, což je možné. Ale já jsem říkal vždycky, tím pádem, co je ta, když se to tady otočilo, tak od toho roku 90, když k nám začali jezdit ty instruktoři a podobní rádci z NATO, tak vždycky říkali něco, což je samozřejmě pravda, ale že je třeba, aby ozbrojené síly byly pod politickou civilní kontrolou. To je bezesporu pravda. Já jsem jim říkal, no to my jsme tady ale přeci měli, že jo. Strana tato kontrolovala dost jako dost tuze. A
tím, že nemáme základňáky, že naše děti nechodí na vojnu, tak my o tom nemáme vlastně vůbec žádné informace a jsme ochotní je posílat, kam se to zrovna někomu líbí. Dalším momentem důležitým pro toto je, že vlastně dneska všechny války, budu mluvit z hlediska Spojených států, ale tak je to vlastně i u nás, přece nikdy Spojené státy válčí už prostě řadu desetiletí a asi i déle, ale daně v poslední době zvedané nejsou. Obyvatelstvo vlastně neví, že Spojené státy jsou ve válce. Ono, kdyby jim najednou zvedli daně a řekli, je to proto, že válčíme tam a tam, no tak to by se voličům přestalo líbit. Děje se to tím způsobem, že se navyšuje státní dluh. Toho si samozřejmě nikdo nevšimne, a protože dolar je platidlem mezinárodního obchodu, tak si tiskneme veselé prachy a vlastně i ty státy, i mnozí z těch, co jim padají americké bomby na hlavu, tak to vlastně platí. A to, že dneska jsme vytáhli zase možnost branné služby, já nevím, jak je to přesně právně, ale tak je velice nebezpečné, když je to za situace, když už vlastně několik měsíců, možná, že aspoň dva roky, říkáme, že jsme ve válce. A za těchto okolností uvažovat a veřejnosti předkládat možnost, že budou odvody a že budou chodit opět branci na vojnu, tak to je podle mě velice, velice nebezpečné, ale současně to svědčí o tom, že prostě žádná strana, která by v normální situaci s tímhle přišla, tak by neuspěla, protože lidi by nechtěli obnovit základní vojenskou službu. A když jsem se bavil tehdy o tom z politiky, tak mi říkali, my víme, pane generále, my s vámi souhlasím, ale to se nikdo z nás neodváží navrhnout, protože by jsme šli od válu. Tady napadá spousta takových dalších témat. Ještě se vrátím k tomu financování vědy a výzkumu. To je tragédie. Když odmyslíme od té strategicky komunikující šéfové penzionu, která tomu šéfuje, tak toto je jeden jako ze zásadních ukazatelů, jak to myslí s tou znalostní ekonomikou. Že? Další věc, co se týče financování války, Ibrahim Varde napsal knížku, která, nevím, jak se jmenuje, ale ten pan se jmenuje Varde, dá se to vyhledat. A tam píše o tom, že když Američani vpadli do Iráku, tak nebyl zvýšen státní rozpočet ani v kolonce obrany, protože řekli, že Irák si své osvobození zaplatí sám. Jediná budova, která zůstala nepoškozená, bylo Ministerstvo ropného průmyslu, tuším. No. Potom k té budování obrany je strašně zajímavá věc. Když si mi říkal bývalý šéf úzeně Olda Černý o Anglii, že v Anglii prej nemají zimní pneumatiky a solicí stroje a pluhy sněhový, protože si spočítali, že když nasněží, tak zůstanou doma a ty škody jsou menší než náklady na tohleto všechno. Tomu se vlastně blíží ten pojem resilience, protože některé hrozby je třeba asi, co se týče té protihry, zvážit tak, že se na to vykašlem a to prostě vydržíme, to přežijem. Ale to jde zase o tu psychickou konzistenci a vůbec o ten stav toho národa, aby byl schopný to vydržet. Ale je skutečně zbytečný nechávat vydělat kde jakýmu pitomci, stejně je to vždycky všechno ex post, málo kdy se ty situace opakujou prostě a navíc národ švejka, jako že by něco nevydržel, se tady prostě tomu zasmějem, i když to někdy je špatný. A pak tady ještě jedna věc, navážu na to, co někde psal Andy,
o tom, jestli jsme ve válce, když ty politici se takhle pouštějí hubu na špacír, tak on se zeptal docela přízemně, co se dělá teda v intencích civilní obrany. Když jsme teda ve válce, co se dělá pro obyvatelstvo. A najednou se zjišťuje, že to jsou hrozně nebezpečné, plytký keci v lepším případě, ale řekl bych spíš, že je to dost nebezpečný. Protože ty lidi si skutečně neuvědomují vůbec, o čem mluví. A tady mě to přivádí do toho, že jsou takové fáze, kdy prostě ta obrana, ten vojensko-průmyslový komplex za pomoci prostě těch zpřízněných, zaplacených zpravodajců budí hrůzu a vyděsí obyvatelstvo a ty poslanci prostě hlasují pro zvýšený obranný rozpočet, že jo, a teď ani nevědějí, za co to utratit. V pozadí jde samozřejmě obrovský odvody na financování politických stran, což si myslím ze své zkušenosti, že od roku 90 největším bezpečnostním rizikem v tomto státu bylo, je financování politických stran. O tam teď jde veškerý ten hnus. No a když si ty vojensko-průmyslový komplex, když si takhle na sebe vydělá, tak nastává další fáze, kdy ty politici, kteří plánovali pro to zvýšení rozpočtu, začnou věřit těm fejkům a fámám o válce, že nás někdo chce napadnout. Jo. Putin řekne, my s Polskem nemáme žádný účty, jedině kdyby nás napadli, jo, a novináři z toho hnedka udělají, Putin vyhrožuje Polsku. Takže oni začnou věřit těm svým kecům, a najednou to jsou ty generálové a ty lidi z toho vojenského průmyslového komplexu, který je musí brzdit. Říct, panáčkové, ale vy vůbec nevíte, jak vypadá válka. Vy vůbec nevíte, o čem mluvíte. A ta fáze začíná nastávat zřejmě teď, kdy i dnes prý Černochová trošičku se distancovala od toho řehky, že to přepísk. Ale to není osvíceností Černochový, to spíš to někdo řekl z těch rozumných, ale ty zblázněný politici najednou začínají dostávat trošičku, někdo začíná přitahovat za úzdu, protože oni opravdu jsou to, to je asi nevýhoda té demokracie, že co 3-4 roky je tam bezpečnostní riziko, že tam přijdou lidi, kteří jsou úplně blbí a neznalí prostě, nevědí o tom nic a jsou nepoučitelní, kdyby byl jenom neznalej. Ale oni si myslejí, že jak si tu odbornost získali s tím mandátem, že jo. Jsou velmi spupní, nepokorní, prostě pyšní, nadutí a tak dále, jo. Takže v tomto okamžiku prostě je potřeba, aby zase jim dal někdo prostě tu uzdičku a prostě ono to vychází tak jako takový dynamický cyklus, který se dá velice dobře vystupovat v ročním cyklu, kdy na podzim, když se schvaluje rozpočet, tak ten Usáma bin Laden vždycky vstal z popela prostě a začalo být strašným nebezpečím, tak všichni odhlasovali velký rozpočet. No a na jaře v květnových dnech se dávají vyznamenání a to byl ten Usáma takhle malej a hnedka přibyly hvězdičky prostě generálský, jako jak jsme to zvládli, ale koncem léta, okurková sezona, novináři nemají o čem psát, tak se jim zase něco přidá, jak to nebezpečí prostě se zdvihá. Já si vzpomínám v Německu začátkem 90. let, když říkali, no skončila studená válka, tak začneme trošku přesunout ty peníze z obrany a od zpravodajců jako do zdravotnictví a do školství. A najednou přistál na letišti chlápek a když procházel tou kontrolou, tak svítil, prostě našli mu v peněžence radioaktivní tobolku, jo. Jel z Ruska a vezl prostě nějaký vzorek, nějaký radioaktivní látky. No tak to hnedka celý Bundestag prostě odhlasoval, jak je potřeba jim přidat na rozpočtu a pak mi jeden kamarád, příslušník BND říkal, no, to byl náš agent. Já už asi nemám co dodat, myslím, že bychom mohli dát prostor publiku na nějaké otázky, takže asi do 7 hodin máme čas, takže... Prosím vás, podle našeho zvyku přijďte sem dopředu. Podle ABC.
No, tak se řekne další. Ale prosím vás, nechceme referáty, ale dotazy. Honzo, speciálně tebe se to týká, co sem jdeš. Takže dotaz, krátkej, stručný. Pojďte si sem řadit, kdo chcete teda, kdo chcete mluvit dál. No to dost dobře nejde, Honzo. Už ten mikrofon se... Už mám mikrofon. Dotaz, nechci dát. Takhle. No, ekonomický vysoký smysl, když si učí. Na vysoké škole ekonomickým smyslem, když si učili, jsou tři velice strategické komodity. Voda, potraviny, energie. O potravě už to byla řeč, ale co energie? Až nebude foukat, svítit slunce a podobně. To se teda další, prosím vás, to. Já jsem tady. Vidíte ruku. Tady jsem. Dobře. Já mám jeden dotaz a pak jednu pozvánku. Nevím, jestli už nejsem paranoidní, ale mám pocit, že naše vláda je nejvíc protiruská. Chápu, že máme zkušenost 68. roku. A chápu, že máme zkušenost ze 68. roku a tím pádem ta určitá obezřetnost tady je, ale jestli se ty její aktivity zakládají na skutečné hrozbě, která se vůči nám vytvořila. A druhý, to bych vám dala jako námět k přemýšlení. Dnes jsem se dozvěděla, že nevím, nakolik je to pravda, ale že i v ukrajinské společnosti dochází k určitému rozdělení, což bude zřejmě podstatné po skončení konfliktu, ať to dopadne tak či onak, že lidé se dělí na ty, kteří jsou na Ukrajině během konfliktu, to znamená, my tady jsme a bojujeme, a na ty, kteří utekli. Jaký tohle může mít vliv na ten vývoj po ukončení konfliktu? Fakt nevím, já to vím pár hodin, a nejsem schopná to posoudit. Děkuji moc. Takže to je první otázka k té energetice. Já samozřejmě nejsem energetický expert, ale myslím si, že jsme v poměrně komplikované situaci. Ono nám to vlastně ukázala jednak stávka, respektive traktory v pražských ulicích před týdnem a ukazují nám to teda i zemědělci teď po celé Evropě. A mají základní problém se zeleným údělem Evropské unie. Jo? A ono se ukazuje, že v podstatě tady se možná velmi nepromyšleně přistoupilo k realizaci tohoto projektu, který není ani tak promyšlen ekonomicky, je to spíš jako ideologický konstrukt, spíš bych řekl takto. A začíná na tom být i shoda v té komunitě vědecké. Samozřejmě je tam nějaká racionální stopa v tom, že energetickou bezpečnost můžeme zajistit pomocí obnovitelných zdrojů energie, ale není tam dostatečná rovnováha, protože skutečně to, co se nám předkládá jako určitá vize toho, že by tu energetickou bezpečnost mělo zabezpečit, tak skutečně to je tak, že slunce ani vítr nám to nezajistí. Je tady nepromyšlená, podle mého názoru, naprosto nepromyšlená politika s elektromobilitou, protože když se spočítá počet, teda potenciální počet těch elektroaut a spočítá se výkonnost elektráren, tak to prostě nesedí. Tak to prostě nesedí. Kromě toho je to velmi náročné i z hlediska výroby těch elektroaut. Je tam problém s bateriemi. A opět, když se tady mluvilo o bezpečnostních hrozbách, Honzo, tak tady musím dát jednu poznámku. Evropská unie dneska by nemohla udělat ten zelený úděl bez toho,
aniž by dovážela ty kritické komodity, které jsou potřebné k těm obnovitelným zdrojům energie z jiných teritorií a hlavně teda z Číny. Takže v podstatě tady máme paradox, že jsme si vytvořili teda de facto další bezpečnostní zranitelnost. Takže to je jedna věc. Druhá věc, já jsem pevně přesvědčen o tom, že Evropská komise ani vlády členských zemí Evropské unie neudělali sociální audit dopadu toho zeleného údělu. Kdyby udělali sociální audit, tak bychom neměli ty traktory v ulicích a ty zemědělce, kteří teda protestují napříč Evropou. A co se týče energetické politiky České republiky, já samozřejmě předesílám, že nejsem energetický expert. Ale to, co se děje kolem potenciální výstavby jaderných elektráren, je přímo neuvěřitelná záležitost. My tady v podstatě nejsme schopni ani vygenerovat nějaké to základní zadání a potom se dozvíme. Jeden blok a pak se dozvíme. Ne, budou čtyři a bude to, že to bude 3+1 a jeden budeme mít zadarmo. To přece není normální tohleto. Takhle se ta energetická politika prostě dělat nedá. A myslím si, že úplně jako poslední poznámka, která ilustruje možná ten paradox. To se teda netýká Česka, to se týká Německa. Myslím, že někteří němečtí politici řekli, máme velmi vážnou bezpečnostní situaci a můžeme teda uvažovat o tom, že bychom třeba mohli mít potenciálně k dispozici i nukleární zbraně. Hypoteticky. No, ale říká to země, která si zavřela svoje dvě jaderné elektrárny, které v podstatě mohly s nějakým způsobem znamenat pro to Německo určitou jistotu v té velmi nejisté energetické situaci. Takže myslím si, že teď dochází k tomu, že se přehodnocuje ten zelený úděl v Bruselu v některých aspektech, protože samozřejmě je to rizikové z hlediska voličských preferencí před volbami do Evropského parlamentu, takže najednou se z některých těch věcí couvá, ale bohužel si myslím, že ta určitá ideologická zaťatost, že jsme si něco vymysleli, že jsme si vysnili nějakou skvělou budoucnost, že už naše generace bude žít v energetickém komunismu, tak to takhle fungovat prostě nebude. Takže to je k té energii. A druhá věc, ta Ukrajina. Já si myslím, že je to velmi složitá otázka. Mě osobně je strašně líto, co se s touto zemí prostě stalo. Protože obyčejný Ukrajinec na to opět doplatil v míře jako naprosto brutální s tou válkou. Myslím si, že problém Ukrajiny, protože jednou ta válka skončí samozřejmě nějakým způsobem, bude ten demografický masakr, protože počet obyvatel se prudce snížil, ještě samozřejmě před válkou, protože víme, jak to tam na Ukrajině fungovalo z hlediska fungování toho státu, respektive nefungování. Teď máme odtok teda uprchlíků do Evropy. Nejsem si jist, že se budou chtít vrátit, protože pokud uprchli z těch oblastí, které jsou postiženy válkou, tak proč by se tam vraceli? Ta perspektiva je naprosto jako irelevantní. Takže oni budou mít vážný demografický problém, který bude ještě zvýrazněn tím, že velká část mladé populace zahynula v té válce. Já si myslím, že prezident Zelenský samozřejmě může hovořit o 30 tisících mrtvých, ale to je podle mého názoru naprostý nesmysl. Tam to bude v cifrách, které budou násobně větší. A postihuje tu kohortu mladých lidí ve věku 20 až 29, 30 let, takže tato kohorta v podstatě bude nejvíc ohrožena. Takže si myslím, že to je jako velký problém a v té ukrajinské společnosti samozřejmě asi budou nazrávat teď velké problémy, protože míra ztotožnění Ukrajinců, bych řekl, s těmi politickými elitami také není příliš vysoká, možná, že ta válka to teď trošku jako přikryla, ale myslím si, že to do budoucna bude velký problém a ostatně máme tady věc, o které mluví Ukrajinci, říkají, máte v Evropě 650 tisíc mužů,
kteří se vyreklamovali tím, že uplatili odvodní komise řádu, já nevím, ne stovek, ale možná tisíců dolarů a jsou teď v Evropě. Já si nedokážu představit, že Evropská unie nebo členské státy u nás v Česku, policie tady bude honit nějaký Ukrajince, aby šli na frontu, jako to je prostě iluzorní. 650 tisíc jako mužů. Takže skutečně ta země je teď ve velmi vážné situaci a bude to do budoucna mít jako velmi těžké. Co se týče té vody, já zaznamenávám velice cílenou snahu a teďka, abych správně jmenoval ten spolek pro tu vodu. Ano, velmi, velmi chvályhodná snaha, cílená a mají i soudní úspěchy. Čili konečně jim začíná docházet, že kritická infrastruktura státu by měla být majetkem státu, to je prostě celý. Jestli chceme přežít, když budeme chtít vystoupit z Evropské unie, tak na nás vlítnou prostě a když nebudeme mít kritickou infrastrukturu v rukou, tak nás normálně obezduší, jak se říká. Co se týče energie, tam jenom dodatek, to zaměření na CO2 je opravdu, to je ideologie čirá. Tady si dovolím upozornit na knihu, která se jmenuje Nová vodná paradigma, vyšlo to slovensky, je to ke stažení na internetu zdarma. Když si tam zadáte nová vodná paradigma, tak vás to navede. Je to slovensky a anglicky. Jedním z autorů je pan docent Pokorný z Třeboně a ty spoluautoři jsou ještě další tři a jeden z nich je, a to patří do tématu dnešního večera, náš bývalý kolega z Federální bezpečnostní informační služby Juraj Kohutiar, který byl vzděláním hydrolog a bohužel teda před několika měsíci zemřel mlad. Ale podílel se na velice zajímavé knížce, která mluví o tom, že celý problém je v malém a velkém vodním oběhu. A to najednou dává na celou tu problematiku úplně jiný a řekl bych celistvý pohled. Já jsem laik, ale velice mě to oslovilo ta knížka. A co se týče té Ukrajiny, a to vemu spíš z toho našeho pohledu, mě napadlo, když my jsme opravdu takový ostrůvek těch nejostřejších protiruských výpadů a dodáváme tam zbraně. Víte, ono před 80 lety byla ta situace podobná. My jsme byli opravdu zbrojovkou Wehrmachtu, nacistickou zbrojovkou a ty lidé, někteří řičeli nadšením, že můžou dodávat zbraně proti Rusům a ta situace se objevuje i s tím prvkem toho neonacismu nebo neobanderismu a celý to porovnání prostě s tou situací před 80 lety mi začíná vyznívat strašně nepěkně a jde z toho teda jako obrovský smrad a buch. Takže z tohohle já jsem velice nešťastný. Doufám, že naše společnost bude mít dost vnitřních sil, aby se s touto velice nepěknou etapou naší historie vypořádala. Máte teda někdo dotaz? Dobrý den, já jsem z toho vystoupení nepochopil vašich k Ukrajině jednu věc, jak jste hovořili o kapitalizaci dluhů vlastně americkými nadnárodními společnostmi, tak bych logicky chápal, že by bylo v zájmu jejich opravdu teda většinu Ukrajiny získat zpátky. Mají-li tam takovéto nyní už faktické černozemní aktivity. A jestliže jste říkali, že vlastně Amerika ty vojenské aktivity překládá nebo
dává Evropě, ať si to zařídí, tak já tomu trošku nerozumím. Jaký je teda ten cíl, jak toho dosáhnout, aby teda nebyly ty jejich pohledávky pohlceny Ruskem, abych to řekl jednoduše. Jestli byste mi tohle z toho mohli vysvětlit. Přesně, kdo říkal to, co uměl váš dotaz, ale to se dostáváme k tomu, jaký je ten konečný cíl, co chceme. My jsme Západ předpokládal, já si myslím, že to upřímně předpokládal, nevím, jak k tomu došel, že to Rusko opravdu výrazně oslabí a že tu Ukrajinu získá. A podle mě to se nepovedlo a ještě se to jako hodně nepovede a teď se střetávají dvě koncepce. A jedna koncepce je taková virtuální realita toho Západu a druhá je skutečný život a skutečný svět, který se odehrává na Ukrajině. A já si myslím, že oni to mohli chtít, ale nedovedu si představit, že se k těm svým... Oni tam zas až tak neinvestovali přeci. Oni o mnoho nepřijdou. Oni chtěli potom jednou vydělávat. No ale jedná se o ty dluhy přece, o to, o kterých jste hovořil. Já jsem nehovořil o dluzích, tak já nevím teďka, jaká... To jsou dluhy za zbraně. Ano. Jo, a Rusové jim nic nepůjčili, neprodali, čili Rusové tam nebudou mít žádný pohledávky. No ale Američani ano. Američani ano, a to je celá point této hry. Já myslím, v jednom s panem prezidentem Zelenským souhlasím, a to když si posteskl, že vlastně 60% všech těch, a já nevím, jestli to je 60%, ale on řekl a globálně asi s tím je možné, že tady má pravdu, že stejně 60% těch investic, o kterých se na Západě mluví, že Spojené státy, Evropa tak věnovala Ukrajině, tak to vůbec na Ukrajinu nikdy nedošlo. Že jo? To jsou peníze, kterým se platí američtí zbrojaři. Jo? Takže oni už jsou dávno prostě v plusu. Saturovaný. Já si myslím, že oni o nějaké výraznější investice nepřijdou. Samozřejmě pak jsou tam ty BlackRock, Goldman Sachs a pak ty Vanguard, pak ty zemědělské organizace, že jo, DuPont, Monsanto a takhle. Ale, no, tak risk je zisk. Někdy se stalo. A mělo by být v jejich zájmu, aby to nepadlo. To by mělo být v jejich zájmu, ale jak by to měli dosáhnout? Přesně v dobu těžkou. Ne, děkuji. Chceš, že prosím vás někdo má dotaz? Ne. Tak. Jo, je tady někdo? Ne. Já nevidím, tak přijďte do předu. Dobrý den, já se jmenuji Petr Nejedlý a mám takový dotaz. Mluvili jste o jistém klientelismu, že zpravodajské služby mají nějaké zadání. Mají ho zadání od vlády, aby sloužili k tomu účelu, že sbírají informace, aby tady to fungovalo dobře, aby ochránili zemi, lidi a takovýhle. Chci se zeptat, když se vláda zblázní? Když se zblázní? No, ale já to chci říct jako na férovku. Když se vláda zblázní nebo je nekompetentní, dělá špatné informace nebo chce špatné informace, vy něco pozbíráte jako zpravodajci, stejně to k ničemu není. Jaká je možnost, aby obyčejní lidi měli tu příležitost jí vyslovit nedůvěru?
protože... No ne, zní to trapně, je to úsměvné, ale už to trvá 2 roky. Bude to trvat další 2 roky, až klekneme a my padesátníci, co jsme, si odneseme to, co nezvládly generace před námi a ta mladá generace prostě na to s prominutím prdí, jo. Tak se všichni budeme koukat. Tak se chci zeptat, jak můžou přispět zpravodajské služby k tomu, aby nějakým způsobem tenhle ten klientelismus byl odhalen a jako uveden na správnou míru. Aby to bylo v pořádku, aby to bylo zadáno tak, jak to má být zadáno, aby to sloužilo tomu svému účelu. Děkuju. Píše, zpravodajské služby mají mnoho prostředků, začíná to ČZ100. A nebo defenestrace, ne, zpravodajské služby nejsou od toho, já jenom se vrátím k jednomu velice komickému dotazu, nejmenovaný člen vlády, nejmenované vlády měl kdysi nápad, že by Bezpečnostní informační služba se měla zabývat problémem prasečáků v Letech. Tehdy byl ministrem zahraničí Jaroslav Šedivý, distingovaný básník, který seděl vedle dotyčného Cvoka a já do smrti nezapomenu to jeho zhrození, ten pohled, ty hrůzy, jak se podíval prostě na toho člověka, vůbec prostě nechápal, proč tam sedí on nebo on, jo, ale prostě to byl tak krásný nesoulad, že skončilo to prostě tichem, jo. Nikdo na to nereagoval, protože v podstatě nebylo co. Čili zpravodajské služby můžou reagovat svojí dobrou činností, ale tady je jedna velká oblast, o které jsme vůbec nemluvili, a to je totiž kontrola celého zpravodajského cyklu. Kontrola zpravodajských služeb, zákon o kontrole a tak dál, který prostě neexistuje, a teď v tom Senátu byl vlastně udělán takový ten doplněk, který byl naprosto neslučitelný, protože tam měli být právníci, kteří by měli prověrku na PT. Já se nechci příliš dotknout právnického stavu, ale představte si advokáta, který dostane prověrku na PT, to znamená, že všechny jeho záležitosti jsou absolutně v pořádku. Já se musím omluvit, já musím rychle vyběhnout. Děkuji za tím. Já vám řeknu věty, které se mně nelíbí, ale které bohužel jsem profesionálně musel střebat od lidí, kteří něčemu rozumí. Evropa bez Ruska je zbídačelý poloostrov na konci Asie. Výzvědné služby jsou od toho, aby sledovali ty, kteří stojí za to. To znamená, kteří manipulují s vlivem politickým, a nebo kteří manipulují s velkými penězmi. A všichni ostatní občané jsou od toho, aby tyto dvě vrstvy se měly dobře. Můžu takhle mluvit? Mé jméno je Jaroslava Slabá a měla bych takovej možná takový legrační usměvný ještě jeden dotaz. Jestli se někdy někdo uvažoval z vašich pozic o systému, co je v Kostarice. Kostarika, si mi to asi znáte. Ty si dohodli, že taková zemička vlastně nemá cenu, že když se někdo rozhodne ji napadnou, takže ji napadne a je to zbytečný organizovat nějakou vojenskou armádu a podobně. A že ty prostředky, které má, tak použije na to, co má smysl. Na samozřejmě výzkum, vědu a výzkum. U nás by mohlo mít smysl ještě třeba vzdělávání a podobně.
člověk hubatej. Já jsem samozřejmě tenhle návrh měl trošku v takový modifikovaný podobě, protože máme vynikající dálkový průzkum, což zjistili při cvičení na to, při prvním cvičení na to naši průzkumníci byli očekávání u cíle té soutěže naťácký a dlouho se neblížili a všichni už tam prostě čekali, říkali, no oni ty z východu neumějí nic, a pak zjistili, že naši jsou už dávno v cíli. Když se to opakovalo po druhý, po třetí, tak získali velký respekt, čili ty kuci umějí. Naše protichemické obřady jsou vynikající, naši zdravotníci jsou vynikající. A když jsem končil tenhle ten výčet, tak jsem byl velice pokáran, že jsem tam nezařadil ještě vojenskou hudbu. Takže já myslím, že kdybychom to zredukovali na tyhle ty čtyři oblasti, že by to úplně stačilo, protože bylo zajímavé, jednou jsem moderoval nějakou konferenci o zbraních a byl tam tehdejší NGŠ Bečvář. A já jsem se zeptal na otázku, jak budovat armádu, jestli jako obranou nebo jako misijní. A pan náčelník generálního štábu naprosto bez rozmýšlení řekl jednoznačně obranou. Čili to myšlení v té armádě by se s tímhletím velice dobře srovnalo. A celou tu záležitost prostě těch misí velice podezřelých někdy by oželelo. Čili skutečně jako ta reduce armády na ty hrozby, které nám skutečně hrozí, to je vlastně předmět toho dnešního povídání. Dostat se na kloub tomu, co nám opravdu hrozí, a zjistit, co by byla účinná obrana proti tomu. A druhá věc je pak ta otázka té resilience, jestli to nezrušit celý, protože tady přes tohle území se vždycky ty vojáci proběhli sem tam, a jestli to teda jako vůbec má cenu, jako jeden ze symbolů státnosti, prostě držet armádu. Je to taková myšlenka výstřední, ale proč se jí nezabývat, jo? Samozřejmě tam nemusíme skončit, ale tohleto přesměrování, ta rekonstrukce armády, aby sloužila tomu, co vlastně má spousta vojáků prostě v tomhletom směru už přemýšlí a publikuje. Ta armáda v podstatě nevyhovuje tomu, co má ze zákona dělat. To je asi celý. Tak proto jsme se o tom tady dneska bavili. Takže děkuju moc krát všem našim vystupujícím, získal půl hodem členem pan doktor Bába. Ale děkujeme i panu generálovi Pelcovi a panu generálovi Šandorovi. Takže mějte se pěkně, můžete se ještě tady pohostit, popít vínko, kafe, pivo, co. A v pondělí máme tady Oskara Krejčího a Radima Valenčíka. Takže přijďte. Děkujeme.